Jirku Berejlek, také tohle krásnou a důležitě říct, že výstrojskou DS3-kou. Takže kluci, neudělejte tomuhle autu hanbu. Thank you.
radost určitě, protože se startovním číslem 40 si pro 18. místo absolutně, ale hlavně pro bronz ve třídě 5 dojeli Kuba Rejlek a Libor Hlisníkovský při svém vůbec prvním ostrém startu. Takže obrovská gratulace tomuto výbornému umístění. Jenom velice těsně jim uniklo 6. místo hodnocení Rally Sprint série, takže výborný výsledek, my jsme Kubu sledovali. Takže ještě jednou bronz ve třídě 5 pro Jakuba Rejlka a Libora Hlisníkovského. Čtyřicet sedmička.